jdu na kafe s jedním milým klukem, který vymyslel báječný projekt na podporu seniorů. Často se totiž trápí depresema, protože jsou zkrátka sami. No a bude tam i jeho babička, kterou moc ráda poznám a popovídám si s ní. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Jitka, těším mě. Jarmila Kopřivík, Vá, těším. Jitka. Kristian. Musím vám říct, že když jsem sem šla, tak jsem takových dvojic, jako jste vy doma moc nepotkala. No, to doufáme, že se změní. Ta myšlenka kafe s babi, kterou šíříme, tak je právě, aby se vnoučata a prarodiče častěji spotkávali, aby ta mezigenerační komunikace vlastně líp fungovala. To je krásný. Tak co si k té kávě dáme? Já koukám, že tady máme dokonce speciální nabídku pro nás. Jo, je to tak. Snažíme se tím vlastně motivovat víc lidí, aby měli prostor nebo možnost vlastně se takhle potkat. Co je, z toho vybereme? Dám to i na Instagram. Babička je poměrně zběhlá na internetu, takže... To je fantastické. Musím vědět, co se děje. Jde jenom o to oslovit svoji babičku nebo svého dědečka nebo třeba nějakého seniora, který je vám poblíž, paní sousedka třeba, a vlastně domluvit se s nima, že někam vyrazíte. Vnoučata můžou na takovémhle setkání pomoct prarodičům právě třeba orientovat se v současném světě, v tom, co se děje, spoustu zpráv, dezinformací, nebo aby si dávali pozor na podvodníky, kteří telefonují s nějakýma výhodnýma nabídkama. Zároveň naši prarodiče jsou tady na tom světě mnohem díl než my, mají mnohem větší zkušenosti ze vším, takže se můžeme od nich učit a můžeme se od nich nechat poradit. Rozhodně by bylo lepší, kdyby se omezil provoz nějak těch i dopravních prostředků, kdyby třeba se používaly hromadní dopravní prostředky a nejel jeden člověk v autě. A co vám tyhle setkání přinášejí? Mě to obohacuje a určitě takovou radu ze života, hlavně vím, co se děje, vím, co je u nich novýho. No a máte nějaký tip, který byste nám předala, jak si udržet takhle báječnou formu, úsměv na tváři, pozitivní přístup k životu? Rozhodně se zbytečně nerozčiluju. Můj tatínek vždycky říkal, co můžeš napravit, tak naprav, co nemůžeš, tak se proto nerozčiluj. Takže i tím já se řídím a snažím se prostě v každém případě jako... Myslet pozitivně. Myslet pozitivně, ano. No. Asi tak. Děkujeme.